Ahoj děti, stranu nadepsanou tři plný kruh zakončíme pátým cvičením, kde si nejdříve přečtete zadání. Tak to zvládnete to? Tak to jsem zvědav, takže tady jste četli. Přečti, napiš prázdná kolečka, plná kolečka, číslo jedna nebo číslici jedna a... A jak jste přečetli tohle? Hm? To je znamenko, když něco přidáváme. Možná, že vám někdo radil, abyste to četli plus. To není špatně, ale já bych s tím ještě chvíli počkal. To je znamenko a. Aspoň pro teďka. Tak, čtíst budeme tady ty věty. Dáme se do toho. Jedna láhev s vodou a jedna láhev s malinovkou. Znázorníme pomocí koleček, takže láhev s vodou prázdné kolečko. A i když je ta druhá láhev stejná, ale je tam něco jiného naplněné, tak to bude také kolečko, ale vždycky všechno to, co přidáváme, znázorňujeme plným kolečkem. Takže jedno prázdné a jedno plné kolečko. A tady už sestavujeme příklad. Takže jedna láhev s čistou vodou, jedno kolečko, jedna a znamenko, jedna láhev s tou malinovkou a kolik pak máme lahví dohromady? Jedna a jedna rovná se dvě. Vidíme, že tady máme opravdu dvě kolečka. Tak, co to druhé? Zkusíte nejdřív sami? Tak vám držím palce. Chviličku si přerušte video a vyzkoušejte to. Tak jdeme na to. Jeden, Pomerančový džus a dva jablečné džusy. Znázorníme. Jeden pomerančový, jedno prázdné kolečko, a k tomu přimalujeme dvě plná kolečka, protože přidáváme jiný džus. Takže dvě plná kolečka. Tak, už vidíme, kolik máme dohromady. Juiceů, vyjádřeno těmi kolečky, znázorněno, ale doplníme ještě příklad. Jedna a, to je znamenko, když něco přidáváme, dvě rovná se tři. Opravdu tady jsou tři kolečka. Dohromady máme tři džusy. Máte to také tak? Skvělý, mám radost.